Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne. Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
ryby. Já vás zdravím a vítám vás u vaší věžby. Možná vás překvapuje, že tady mám připravený mobilní telefon, ale mně chodilo dívat se jednotlivým znamením do Shenshu věžby, přičemž Shenshu věžba je něco, co mě hodně oslovilo poslední dobou. Je to něco, co úplně vidím, že mám, ale zatím na to nemám, tak si na to musím naspořit. Ale v každém případě díky internetu si můžeme udělat takhle věžbičku. A takže se podíváme na věžbu pro rybičku na měsíc leden. Vychází vám věžba číslo 369. Tak, já si tady vezmu na pomoc internet, takže zjevující se tygr je zraněný šípy. Jaký osud mu přinese jeho odvaha? Jak podobné to je starému muži nahoře, který nemá žádné bohatství a přesto je jaké by bylo správné slovo? Podíváme se na Google. A přesto je potěšen, přesto je rozkošnický a radostný. Odvaha a síla nezaručují úspěch. Jednoduchý život, žitý den po dni, bez velkých výzev, má mnohem větší šance na to přinést štěstí, než kterýkoliv jiný velký osud. Vědění, jak silní jste, vás může učinit méně chápajícím. Méně starajícím se. Vědění, jak zranitelní jste, vás může učinit více vděčným za to, co máte. Takže vlastně věžba říká pozor, abyste se nestali tím tygrem, který se najednou zjeví poraněný šípy. Protože jste byli až přes příliš někde odvážní a silní, namísto toho, abyste si vážili jen toho, co máte. Takže to je o tom nechodit do žádných velkých risků. Stejně jako u ostatních znamení mi u vás také chodí vytáhnout jednu kartu z tarotu svatého grálu a přečíst si to. Nevím proč, tentokrát mi to tak skutečně chodí přečíst věžbu. Proto se držím i Shenshu, proto se držím i tarotu svatého grálu a věžba z toho vyplyne. A ve vašem případě tu máme dvojku mečů. Máme tam nahého rytíře na koni a černého oděného rytíře. A rytíře, který spěchá na pomoc. Tak se na to podíváme. A přečteme si ten příběh. Což je hodně zajímavé vzhledem k tomu tygrovi, no ne? Zraněný tygr. Už to dává smysl, když to tady vytahuji v téhle z té sadě. Co to hledám? Dvojku mečů. Dvojka mečů. Tak kde pak máme meče? Asi mám s vámi chvíli hledat. Na cestě vedoucí z města stojí na křižovatce rytíř. Dívá se na nahého muže sedícího na koni, kterého zbyl protivník. Rytíř má tasený meč, ale jeho chování je váhavé. Zde se nový templářský rytíř setkává s novou zkouškou.
Před okamžikem byl požádán o pomoc bezbrané ženě, kterou pronásledoval černý rytíř, jenž se jí chtěl zmocnit. Nyní, když se chystá jí vyrazit na pomoc, vidí bratra rytíře svázaného a svlečeného, kterého bije protivník ostnatou větví. Který úkol si vybere? Pomoci svému bratrovi, nebo jít za svým přirozeným sklonem pomoci bezbrané? V artuševském hledání grálu se tato zkouška přihodí rytíři Borsovi, který spatří svého bratrance pana Lionela zajatého a mučeného právě takovýmto způsobem, zatímco na něj volá nějaká žena a prosí o pomoc. Bors se rozhodne pomoci dámě, ale v běhu událostí se odvrátí od svého příbuzného, který není sto vzít v potaz jeho kruté dilema. Zkoušky tohoto druhu měly za cíl ukázat dodržování rytířské přísahy, přednostní obhajování rytířských hodnot i před povinnostmi vůči rodině anebo přátelům. Obtížnost kráčení po zvolené cestě, kde se testuje hloubka loajality, může vyvolat napětí. Pnutí mezi přátelstvím a láskou oproti touze být věrni přátelství nebo zvolené cestě může vést k vnitřnímu konfliktu a pochybnostem. Hledač musí v tomto bodu své pouti usilovat ve všem o rovnováhu a vyváženost. A klíčová slova? Disharmonie, dočasný klid, kompromis, váhání a potřeba analyzovat. A z pohledu šenšu věžby bychom mohli říct, že jste v roli bratrance Lionela, zajatého a mučeného. A že nemáte pochopení pro kruté dilema toho, kdo vám nepřispěchal na pomoc. A šenšu věžba vás vede k větší odpovědnosti za úděl, kterého se vám dostalo. Protože s odvahou, kterou jste se vydali do nějaké situace, jste přišli zkrátka, stali jste se zraněným tygrem. Zvolili byste poklidný život, nemuselo by k tomu dojít. A také byste neprocházeli fází neporozumění tomu, proč vám někdo nepomohl. Zřejmě proto, že k tomu měl své důvody, zřejmě proto, že byl vázán slibem loajality někomu jinému. A zdá se, že se to děje v rodině, kde byste čekali, že někdo z rodiny vám podá pomocnou ruku. Tato přísaha však toho rodinného příslušníka táhne ven z té situace. Nehledě na to, že pro něj tedy nemáte pochopení, jste se do situace dostali sami. Tedy teď byste si měli v lednu lízat rány jako zraněný lev a nepřisuzovat nikomu vinu za to, jak se rozhodl. Lízat rány je to, já si to tady napíšu, co je pro ryby signifikantní pro ten leden. Lízat si rány a nikoho neobvinovat. Tak vyjevily karty pro vás. No a my se uvidíme v únoru. No kdo ví, jak to všechno bude. Pa, pa.